Josef Mašín, část druhá, vojáci do míru a do války. Stručné slovníkové heslo. Josef Mašín, 1896 až 1942, hrdina domácího protinacistického odboje, člen legendární skupiny Tři králové, český vlastenec, popraven nacisty 30. června 1942 na pražské Kobyliské střelnici. Drahé moje děti, posílám vám poslední svůj pozdrav před svým odchodem na věčnost. Poslední má myšlenka platí jen vám. A to mne nejvíc tíží, neboť jste ještě dosud malé a potřebovali byste mé největší péče. Bohužel vás musím opustit. Dnes ještě nechápete vše, ale až budete starší, jistě mne pochopíte. Bojoval jsem za drahou vlast a národ proti odvěkým našim nepřátelům, kteří naši vlast a národ chtěli porobit a zničit. Nechtěl jsem připustit, abyste jednou i vy byli porobenými otroky, nýbrž abyste zůstali svobodnými a volnými občany. Pamatujte si, že hájit svobodu své vlasti a národa jest povinností každého uvědomělého Čecha. I vy jednou takto musíte postupovat. V tomto svém boji jsem podlehl. Věřím však pevně, že naše svatá věc zvítězí. Tím končím, mé nejdražší děti. Líbám vás v duchu všechny i s vaší mamičkou. Buďte šťastní. Váš milující otec. Vlasti zdar. Rok 1938. Československá republika zažije dvojí mobilizaci. Jedná s tradičními spojenci, aby si její občané záhy vyslechli Mnichovskou dohodu o nás bez nás. Republika se ze dne na den stává menší. Německo začíná už za Plzní. Nejen podplukovník Josef Mašín v březnu 1939 zažije pro něho málo pochopitelný, leč zřejmý podivný armádní úkaz. V jediné československé armádě existují její dvojí příslušníci, vojáci do míru a vojáci do války. Teď bude potřeba těch druhých, ale nějak se jich nedostává. Mašín je dnem i nocí u posádky. Rodinu nechá odvést na venkov, na statek do rodných Lošan. Své ženě po pár dnech, 14. března, píše v dopise. Jsem v tak rozervaném stavu, v jakém jsem v životě nebyl. Plakal bych v jednom okamžiku a v druhém bych zuřil. Nechce se mi ani žít. Jest s námi konec. Vždyť morálně stojíme níž než takový ubozí Habešané. Ti měli tolik cti a odvahy, že se holýma rukama bránili a padli čestně. Dneska před námi může každý jen uplivnout. 20 Jahre, nachdem in Versailles unter Nichtbeachtung des Selbstbestimmungsrechts der Völker ein Staat geschaffen worden war, der unter Missachtung historischer Gegebenheiten die verschiedensten Nationalitäten mit brutaler Gewalt unterdrückte, zerfiel dieser Staat wie ein Kartenhaus. Die Slowakei erklärte ihre Selbstständigkeit. března je podplukovník Mašín velícím důstojníkem v ruzyňské posádce. Je sice jenom zástupcem, ale v tuto chvíli ne. Jeho nadřízený je na poradě generality v hlavním štábu. Tohle funguje spolehlivě. Když jde do tuhého a je třeba konat, vojáci do míru jsou na poradě, případně na zasedání. Mašín je tím, kdo osobně přebírá z ministerstva obrany, už to zní absurdně, kapitulační rozkaz o předání zbraní a materiálu do rukou Wehrmachtu.
Má prý čekat na další rozkazy a v žádném případě nic jiného nepodnikat. Tenhle rozkaz jsem na místě roztrhal. Oblékl jsem si slavnostní uniformu. Bylo mi jasné, že nic jiného si už v životě oblékat nebudu muset. A dal jsem rozkaz k vydání ostré munice. Hlavně kanónů měly být obráceny k příjezdovým cestám a sklady s municí zaminovány. Z mužstva bylo cítit odhodlání a hrdost. Němců byla už plná Praha, ale do Ruzyně nějak nespěchali. Čekali jsme. V kasárnách se neobjevili okupanti, ale čeští vojáci do míru. Vesměs Mašínovi přímý nadřízení. Mluví o jakési subordinaci. Mašín se jim vysměje do očí. Pánové, vždyť vy jste de facto armádu už rozpustili. Co mi tady teď chcete vykládat? Muži z generality tedy volí méně oficiální tón. Bratře Josefe, tohle přece nemá význam, mysli na své chlapce. Už je dávno po všem, nemůžeš přece vyhlásit Německu soukromou válku. Ani tohle nikam nevede. Je třeba jednat jinak. Generál Šára se k Josefu Mašínovi nenápadně přitočí zezadu, mrkne na ostatní důstojníky. Můj nejlepší kamarád z legií mi podrazil nohy, ostatní se nám nevrhli. Byl konec. Když mi vzali osobní zbraň, strhal jsem si výložky a řekl jim, že se stydím za to, že jsem s nimi měl kdy co společného. Ještě téhož dne odjíždí Josef Mašín na rodný statek do Lošan ke Kolínu. Svoji rodinu tam už před pár dny poslal. Sám přijíždí ve zbědovaném stavu. Jakmile se pozdraví s matkou, ženou a dětmi, zamkne se v pokoji a noc a den o něm nikdo nic neví. Všechno jsem si v klidu a pečlivě rozmýšlel. Veškerou svou zlobu a sílu teď musím obrátit nikoliv směrem k lidem, kteří mě zradili, ale k nepřátelům mé vlasti. K těm, kteří ji právě ohrožují. K nacistům. Josef Mašín pochopil, že musí využít všech svých kontaktů a zároveň všech nastalých zmatků, aby získal z československého vojenského arzenálu co možná nejvíce materiálu. Bude potřebovat každou pistoli, každý náboj, každou špetku výbušniny. Rozloučí se s blízkými, jeho žena Zdeňka mu dá najevo, že mu rozumí a že ho bude podporovat, jak jen to půjde, a odjede z Lošan zpět do Prahy. V příštím roce se doma objeví jen výjimečně. Byl to zlý rok. Od jara 1939 až do podzimu 1940 přicházely samé zlé zprávy. S několika bývalými důstojníky se podařilo sestavit odbojovou skupinu Obrana národa. Uvažujeme o budoucím ozbrojeném povstání. Josef Mašín má zaplať pánbůh stále mnoho funkčních kontaktů v českých zbrojovkách, využívá je a s vydatnou pomocí vlastenců budují a vyzbrojují podzemní armádu. Vše je kvůli pečlivému utajení nesmírně zdlouhavé a obtížné. Je třeba hledat vojáky do skutečné války. Kromě Mašína se na scéně objevují i dvě další jména. A za jmény dva vynikající vlastenci a schopní a odhodlaní bojovníci. Podplukovník Josef Balabán a kapitán Václav Morávek.